Něco málo z takového podzimního mudrování. Na rozdíl od předcházející přednášky, toto bude spíš úvod do problematiky, která je no, možná nepříliš oblíbená, a to jsou slova, slova, termíny, termíny. Takže proč to děláme? V oboru sanačních technik, technologií, metod existuje spousta dokumentace, spousta. Postupů, projektů, výzkumu, který pracuje s termíny, s pojmy. Ten zájem zadavatele našeho nového projektu ECOAS, o kterém bude zítra speciální přednáška, zájem Ministerstva životního prostředí se projevil jednak při zadání toho projektu ECOAS, tak projektu CEVOCH a byl soustředěn na nové inovativní i tradiční sanační metody. K tomu přistupuje potřeba reagovat, no, připravit se na reakci na připravovanou směrnici o monitorování odolnosti půdy, což je druhý pokus o uchopení této problematiky. První před deseti lety umřel na úbytě, protože několik let se na něj nešáhlo, až podle pravidel Evropské unie byl zrušen. V této směrnici je i problematika kontaminovaných míst. Zabírá sice jenom 15 textu, ale je tam v podobě, která by byla velmi žádaná na převedení a počítá se s transpozicí té směrnice do naší legislativy, protože problematika kontaminovaných míst u nás v podstatě právně, legislativně není uchopena, s výjimkou jednoho jevu v rámci stavebního zákona a to na úplně povinné formě. Takže v té návrhu směrnice je určitý nástin klasifikace sanačních metod v podobě opatření ke snížení rizik a já budu komentovat postupně jeho schodu s naší představou. V České republice za posledních 30 let byla akumulována obrovská zkušenost nejen co do provádění sanací, ale i výzkumná erudice později zmíním, a nebo pro detailní čtení je tam seznam několika nejdůležitějších. Dále byly publikovány také řekl, zásadní kompendia, atlasy. Z toho všeho jsme vycházeli při naší práci. Já jsem na začátku neuvedl, na že na této problematice jsme pracovali jak v rámci projektu CEVOCH, Sice ne z pohledu terminologie, ale z pohledu počtu a aplikací sanačních technologií, tak v tom novém projektu pokračujeme s cílem vytvořit něco jako návrh klasifikace a z něho odvozený číselník pro budoucí modernizaci systému evidence kontaminovaných míst, tak to je jenom pod čarou takový hlavní praktický důvod. Na tomto úkolu v ceně nyní pracuje se mnou taky kolegyně Ivana Kopecká a kolega Marton Bosároč. Děláme na tom čtyři měsíce, takže jsme na začátku. Budou to všechno předběžná data. Dívali jsme se na to, jak je tato problematika zaznamenána v naší podkladové dokumentaci k projektům. Ve Starfosu jsme si vyhledali, že tam 40 projektů, 240 výsledků, celkový počet odkazů na různé sanační metody a technologie, cirka 280 položek. Dále jsme zaznamenali z dalších vstupů mimo Starfos cirka... 450 názvů. Takže poté, co k tomu připočteme, takový nejrelevantnější zahraniční zdroj ze Spojených států, jak ze stránek US EPA, tak ze stránek takové rozhodovací matrice o technologických sanačních technologiích, tak tam jsme přidali 185 dalších položek. Už jsem zmiňoval ten cíl připravit podklady pro nějaké úpravy té databáze SECM s cílem vytvořit i příslušný číselník. Když analyzujeme v samotném SECM, což je velice robustní a obsáhlý informační systém, tak tam najdeme to, jako tomu full textovou analýzou, nikoli přímou filtrací nebo vyhledáváním, protože tam žádný číselník není. Eh, najdeme cirka jenom 40 názvů sanačních metod u nás, tedy eh, používaných. Eh, týká se to asi těch eh, 1800 kontaminovaných míst a samozřejmě na jednom místě bývá použito více než jedna eh, ta sanační technika, technologie, takže máme tam cirka 2300 případů použití. Ten filtrovací nástroj eh, nemáme k dispozici, čili všechny ty eh, údaje, které tady uvádím potom eh, jako exerci, jsou eh, prostou textovou analýzou eh, výstupů eh, v podobě excelových tabulek eh, z eh, takového, eh, bych řekl eh, exportního formátu souhrného formuláře, což je reprezentativní část každého záznamu kontaminovaného místa. Můžeme si samozřejmě udělat představu, jak budeme klasifikaci členit. Navrhl jsem několik základních kritérií podle té základní povahy, fyzikálně, biologické, chemické a tak dále, nebo podle složky, kde se uplatňují složky životního prostředí od horninového prostředí až po půdní plyny, nebo podle lokalizace, buď na místě, to znamená in situ, nebo v kombinaci in situ, ex nebo někde na jiném místě, než na místě té kontaminace, to je exitu, a, a také samozřejmě můžeme dělat členění podle stavu vývoje rozvoje té metody od laboratorní až po běžně používanou. Další pohled, který do toho můžeme vnést, je, zda se ta metoda používá samostatně nebo v nějakém řetězci, fázi, čili integrovaně, buď souběžně nebo následně. Těch pohledů může být víc a o to prostě je to složitější. Zamýšleli jsme si, proč to klasifikovat. Evidentní je, že ta budoucí směrnice bude mít své reportingové povinnosti a pro dostupitelnost těch dat potřebujeme do databáze vnést nějaký číselník a jednoduchý filtrační či vyhledávací nástroj. Rovněž pro srovnání účinnosti jednotlivých metod. Pro sofistikovaný výběr vhodné technologie pro danou lokalitu. Můžeme třídit teoreticky na základě laboratorních nebo výzkumných poznatků, ale dával bych přednost tomu praktickému řešení, protože k tomu se bude určitě vázat i ta reportovací povinnost. Prohledávali jsme a hledáme v různých dokumentech a sestavujeme z toho rejstříky, glosáře, katalogy a doufáme, že nakonec úspěšně ten číselník. Takže na počátku bylo biblické slovo, respektive hodně slov a pojmů a dovolil jsem si parafrázovat Charles de Gaulle s jeho větou, jak chcete vládnout zemi, kde se vyrábí 246 druhů síra. Tady máme daleko víc položek, takže jsme si navařili nějakou bramboračku z cirka 600 názvů. Když se na to podíváme takovým populárním laickým pohledem, tak můžeme ten textový mrak rozstřídit asi takto vlevo. Je takové, bych řekl plevelné slovo pro, čili metoda pro něco, kdy ho odstraníme, dostaneme takhle nepoužitelnou, nicméně ilustrativní situaci, kdy vidíme, že jde především o sanaci in situ vod horninového prostředí v tom významu. Ty slovní mraky jsou vám asi známy, je to populární a už možná přežitý nástroj. Ehm, pracujeme se seznamy klíčových slov, které jsme si sestavili z té rešerše ehm, v takovém nástinu anglicko-českého slovníku máme 84 termínů. Ehm, rozstřídili jsme si to včetně synonym ehm, na seznam ehm, podle, podle, původů zdrojů těch termínů na 422 položek. Máme to přirazeno v barvičkách, nebudu otravovat. V každém případě těch prvních pět zdrojů vytváří skoro 90 obsahu těch rejstříků, takže vidíte, že jsme se snažili postihnout nějaké statistické maximum. Zkusmo jsme si věli, co na to říká náš přítel ČAD GPT. Dali jsme mu zadání, ať vyhledá různé tedy metody, technologie, techniky a mysleli jsme si, já jsem si myslel, že nám to udělá v nějaké jiné podobě a on přesně podle zadání, protože je to určený telefonní seznam, nám to rozčlenil takto, samozřejmě je to nepoužitelné, nicméně přináší to taky jeden náhled, že ty různé bych řekl, kategorie metod, technologií, technik se dají takto sestavit. To je jenom pro zábavu. Když jsme ho požádali o Excerpci z donesených zdrojů, tak nám také dal celkem rozumný seznam jako taková kritická pomocná pomůcka. Dobré. Když jsem si vyjel z rešerši, ze SECM, to je z té databáze ze systém evidence kontaminovaných míst, ze sloupce sanace nápravné opatření, vyšla mi tato statistika, kterou jsem ještě zgrupoval. Vidíte, že nejčastější je sanační čerpání, na druhém místě odtěžení a skládkování, pak je venting, biodegradace. Když to srovnáme, pak jsou tam samozřejmě takové metody kontrolní a monitorovací, ty jsou velmi frekventované. V těchto základních, zde vyčíslených, je jich 1262 použití, což odpovídá té zkušenosti z té manuální excepce ze SECM. To je jenom ilustrace toho, jak jsme to zgrupovali a který, kde je ta statistická většina. To je grafický výstup z toho chat, GPT. Nicméně, když jsem ji udělal loni v rámci ještě aktivit CEVOCH, tak ty údaje jsou velmi podobné. Je tam, je tam, kdybych to vrátil, ne, nebudu to vracet, je tam snad přehozeno akorát, že v naší e, ruční excepci ek, je odčerpáním nebo odstranění kapalné fáze z e, podzemní vody e, vnořeno. Čet to nenašel, e, respektive my jsme hledali i v jiných rubrikách. Zmínil jsem, že jsme v CEVOHu na tom pracovali, tam to byla část podklady pro kritické vyhodnocení stávajících metod kontaminace matric hodinového prostředí s ohledem na technologie existující v zahraničí v České republice. Něco jsme k tomu publikovali a v každém případě. Museli jsme přihlížet také k použité terminologii v metodických dokumentech vydaných ministerstvem a to, co jsem zmiňoval v SECM. Základní rozdělení je, že Evropská směrnice nebo návrh směrnice hovoří o sanačních technikách. No, remediačních technikách, ale z našeho pohledu češtinského ta technika je trošku v kontrastu k technologii. A já to chápu tak, že nadřazený pojem jsou sanační metody, které se skládají z sanačních technik a sanačních technologií. Vrátím se k tomu za chvíli. Dívali jsme se na historické pátrání evropských zemí po. Statistice používání sanačních metod. Jedna z takových velkých zpráv je z roku 1911, posléze ve zprávě z roku 2013. Když se na to podíváme takto, jenom opticky a z dálky, tak jsou tam kategorie použití fyzikální, fyzikální a chemické pro mě trošku nešťastné kategorie, nicméně tenkrát odůvodněné. A vidíte, že každý pez jiná Každá země to má nastaveno trochu jinak. Česká republika tenkrát přišla později spolu s dalšími dvěma zeměmi. Takže jsem dotvořil ten výstup, který nebyl grafický od České republiky a to je tam dole pod tím. A trochu se od toho řekl, průměru těch ostatních zemí v roce 2013 lišíme. Dovolil jsem si potom srovnat rok 2013 a rok 2023, kdy pro půdy, vody, podzemní a celkové počty jsem udělal nějaké srovnání. V roce 2013 byla ta četnost těch metod taková, v roce 23 jiná, a to je srovnání 13 23, takže vidíte, že některé metody se začaly používat více, jiné méně. Mám tady výstrahu a nůž nad hlavou, děkuji. V již dřívějším výzkumu jsme vytvořili nějakou představu o kvantitě používání těch metod a jak už jsem zmiňoval, sanační čerpání a odtěžba kontaminovaných prostředí horninového vede. Můžeme si hrát s termíny, jak chceme, jenom na okraj můžeme mezi nimi nacházet různé vztahy hierarchické, typu generický vztah a partitivní vztah, asociace, synonyma. Toto bylo publikováno už mnou tedy dříve a můžeme si to graficky znázornit. Všechny tyto přípravy, a to jsem zmiňoval zrovna ten triumvirát sanační metody, techniky a technologie, můžeme takto znázornit a slouží nám to potom k té hierarchizaci v nějakém návrhu, v návrhu té klasifikace. Takže do návrhu jsme zapracovali to, co je v Evropské směrnici, to, co je v naší praxi. Evropská směrnice v poslední době upravovaná nějakým připomínkování, něco vyškrtává, něco dodává. My to reflektujeme v tom zpracování návrhu. Máme na to půl roku ještě. Tak to potom vypadá ta nultá verze, kterou dáváme kolegům, kteří pracují na jiném úkolu, k dispozici. Celý tento výstup budeme poptávat u odborníků v daném oboru v dotazníkovém šetření a v odborném panelu. Připravíme k tomu glosář a definice, připravíme nějaký návrh indexování pro ten číselník. Glosář už jsem zmínil, dnešní podoba by byla asi tato, ale je to provizorní. A... Doufáme, že příštím roce vám budeme moci předložit už finální podobu té návrhu klasifikace a v té době už doufáme, bude finální verze směrnice, takže to budeme mít sladěno. Děkuji za pozornost.